Protože Zuzka teď hodně se trápí, ze spolužáků se stávají chlapy a její kámoška s někým už chodí, už se s ním líbá a za ruku vodí. Tež vím, že o Lence moc dobře ví se, že její rodiče dost hádají se. A Dan už po čtvrté v týdnu měl trávu, a když byl mimo, tak rozbil si hlavu. Už jsem si všimnul těch ran na zápěstí, Tamaře odešlo z života štěstí. A když se říct neví, cítí, že žije, už o své třídě dost po nocích pije. Včera jsem řešil, co dělat, s kým dá se, že doma táta ji uhodil zase. A pak jí seřval též milenec mámy, proto se rozhodla přespat u známých. Pak ale vejdu zas učit do třídy, nevěřím, ptám se jen zda ti též lidi, co se mi svěřili se svými boli, rozbili židle a zničili stoly. Viníci i hned se schovají v davu, každý je ublížen, každý je v právu. Respekt má ten, kdo je nejvíce drzý, a kdo je hrubý, a to mě moc mrzí. Už vím, že Matěje před školou zbyli, dva kluci cikáni, k tomu dva bílí. Také, že Tomáš teď bydlí u tety a za den vykouří 3 cigarety. Též vím, že Veroniku pomlouvají, neb její rodiče se mnou se znají. Řeším, že Martin, ač předskýrá nemoc, na kompu hraje hry přes den i přes noc. A potom ve škole stále jen chybí, ač hezky kreslí a holkám se líbí. A jedna z nich pro něj dokonce pláče, on však teď baví se jen s počítačem. Kluci mu za zády občas se smějí, vím, jaké věci se ve třídě dějí. Trochu mě nebaví tohle furt řešit a pak se naivně do práce těšit. Pak ale vejdu zas učit do třídy a všichni řvou, jak jsem nespravedlivý. A zase vidím ty spruzené ksichty, jak se hned změní a po střetu dychtí, že už jsou dospělí a nejsou malí a svět je pro ně moc nedokonalý. Těžko je seřvu a těžko je sklidním a nemám respekt, tak strašný jsem třídní. Řeší, zda Petrovi sluší, že už má kérku a piercingy v uších. Chodí do zápasu a po zápase, Marie sní, že snad o ní mu zdá se. Však její máma má problémy v práci, někdy se zdá, že se v životě ztrácí. A její tělo víc slábne než sílí, neví kam míří, co čeká jí v cíli. Vím to, že Zuzka teď hodně se trápí, také, že Tamaře zmizelo štěstí. Zdana a dalších se stávají chlapy a školní uša ten klíčem a křestí. Petr má kérku a piercingy v uších a půlka holek má krev na zápěstí. Co v srdcích skrývá, se občas jen tuším, a školní uša ten klíčem a křestí.